Jako další je Rado Dubový. Do Staré Dvory, 30. A Katahu. Pojďme lidi, potlesk. Kdo nás čeká jako další? Valenta, Valenta. Ale Jan, Jan. Ale skáče skoro jako ten reprezentant. Jediná závodnice nachystat. Mákička Jiroušková. A podpořte ju, 17-letá Pipina z Hornečova. Pejček si vybrá, pejček si vybrá. Magda může být budoucí naději lyžařského snowboardového sportu v Olešově, tak ji podpořte, chlapi. Krásná rychlost. A je tam! A Indy! Jak do Vásla! Vrata je ready, jede. Berte ho, kamery jedem, jo? Tam zbíč zadává. Vrata úsměv a je tam. Yes, zbíč pronsaj 720. Vrata si to užívá. Přidává muzika, přidávají jezdci. Pojďme, nějaké saltíčko. Yes. Honza Skočovský, tak pojď se. Honza Skočovský, pojď Honzo. Je tam. Škody, škody. Stálo se mi, jakoby skoro praskl fošnu, ten zvuk takový skoro byl, ale... Je to v klidu? Nepraslo to? Nerublo to, jak spodňáry. Značí kapka asi tačka. Je to ruplé. Ruplá pošta, první pošta. Máme ju, máme ju. Tak Honza asi dojezdil, nevadí. Jak? Je mrtka. Jej si vypláchnout. Jo, jo. Můžeme jet další? Můžem? Jo, jo, pojďme. Kadec, nachystaný? Je tam. Jede! Podpora! Tleskáme, fandíme, pozbuzujem! Yes! Fixaj 3-4! To se nám to padá do upraveného! A jako další je Pavel! A Jakubčík, je ready? Ze Vsetína! OK, mávám, já puštám, pojďme! Vypust toho pštrosa! Ďábla! Pěkně. Frontside pit 4 Telgraf. Kaňůrek! 24 roku ze Vsetína. Pošna CZ! Vája, pošna CZ! Honzo, je to tvoje. Tvoje. Zabij! Jede! Pojď na to! Yeah. Velice pěkně. Krásná pěštverka. Matěj, taky stát? Ne, Matěj, pojď. Matěj Sladkovský. Posadil se do toho jak na nočník, tak uvidíme, co nám z toho vykroutí. Necháš, jo? Yeah, krásný jer. Krásný ty výpadek z březní. OK, tak je další Jose. Jose Armando! Armani! To je jedno, hlavně, že jede. Jede, jede, jede. Jede jako s medem a je tam. Yeah. Další pištverka. Jako poslední Petr Srouhal. Rozpaluje to. Další pištiny. Kukačová závěr. Musí být hodně zmatená, hodně zmatená. A pozor, pozor, vidím tady jednoho velkého vandala na svahu, který je nachystaný. Jo, to už je VIP, ten už jde sám pro sebe a pro lidi, jo? Je to největší pirát. Tak pojď, rozpal to, je to tvoje. Největší pirát z Zlínských sjezdovek. Pojď, pojď. Vandal. Ty vole, jo. Kuba Vojček, osobně.
je to banda. Pojď. Já! 3720, krásná, nádhera. A jako další Rádio Dubový. Máme tě? OK, tak zamávej a jedem. Zamávej nám tady dole, ať víme. Škody, ale skok to bude tak pěkný. Hop. Wow, Škody. Next driver Tazis, Pranta Švejlík. Zapíjej. Pust tomu. Je já na switch. Pokus o 7 bojku na svíč, krása ale. Bez lína, 19 rokov. Kdo tady zná Peťu Lazičku, podpoří ho, jede Peťu. Jaj, škody. Ještě bude jeden pokus. Marťa, pojď. Zítra to chcou mě na poprvé, jako pája. Opět frontfaktický 4 telegraf. Poslední ze vsetínské kruhu. Pojď. Čekáme tu jenom na tebe. Velký bordel. Ne, nech to. Wow, jaj. Pěkně. 10-8, pojďme. 1-2, stojíš na tom. 1-2, Dušande. Wow, krásné. To jsem viděl dneska ráno na Poulík a dávali tam holky skutečně dobře. Finální jízda Pavla Šálka, tak Pájo, pojď a ukáž nějaké kloto. Jaj! Pět čtverka jindy. Honzo, tak za kterou cen si teď chceš skočit? Pojďme. Salto mortále a Zichberg. Šup. Velice pěkně. Backside 360 style fish. Martin Kaňůrek, 19-letý Tyšpanek ze Vsetína. Předvede nějakou novinku, že by? Já bych chtěl nějakou novinku. Já bych chtěl nějaké kombo. Kongo. Kombo. Kongo. Fish frontside 540. Ať tam něco vymazlí. Ale nemazli se s tím zas moc. I když je ten Valentín, tak to normálně rozpal na tvrdost.